Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Jednak bych měl poděkovat, že jsem byl pozván po víkendovém a zasmušlém co do počasí období. A pak zabudím se mě omluvit, že jsem trochu nachlazen, takže jsem tím před vámi trochu vykapinován a za třetí, protože jsem slíbil, že se vejdu do toho časového limitu, tak jsem si řekl, že čas toho svého vystoupení přečtu z toho připraveného, čas budu spíš komentovat. Takže první otázka je, proč ústavu máme a jakou má funkci a co tedy z toho vyplývá. Je přijímána také proto, aby zajistila pro občany určitou stabilitu a jistoty, na které se mohou spolehnout, aby ten ústavní rámec nebo právní rámec se neměnil tak rychle, že dnes nebudou vědět, co bude platit zítra a zítra nebudou vědět, co bude platit pozítří. To znamená, to je ten požadavek rigidity ústavy. Druhý trend je v jistém smyslu opačný. Teďka jsme vzpomínali v prosinci 20 let ústavy České republiky a je to jistě důvod k tomu si říci, že každá generace a 20 let je doba jedné generace, je to také doba existence Československé republiky, je důvodem k tomu, aby si vytvořila své ústavní vztahy podle svých představ a nebyla vázána jenom tím rozhodnutím včerejška. To ostatně byl i můj argument, když jsem kritizoval některé názory ústavního soudu, pokud jde o tvrzení, že je ústavodárce zavázán ústavu k tomu, aby ty ústavní poměry neměnil. Dalším argumentem je, který souvisí s tím obdobím, určité třeba těch 20 let a podobně, je problém vnějších faktorů, které, ale i vnitřních faktorů, které mění situaci, za který byla ta ústava přijata. Takovým výrazným faktorem, který tady působí a který se také mění od doby, nejenom období, od doby, kdy byla ústava přijata, je členství v Evropské unii, které vytváří stále měnící se faktory, neboť v době, kdy Česká republika se stala součástí Evropské unie, byly ty vztahy zcela nebo výrazně jiné, než jsou v současné době. I na to bych chtěl nějakým způsobem reagovat. Vytváří se teda z toho i širší prostor pro debatu o ústavě a myslím v rámci tohoto prostoru se určuje, v jakých směrech, jak co do koncepce, tak o co do dalších trendů je třeba uvažovat. Také z toho vyplývá, kdo je určující
které ústavní orgány nebo jiné orgány jsou určující pro to, jak budou ty podmínky nastavovány. Ta doba 20 let je také doba od zániku společného státu. Já jsem patřil k těm lidem, kteří to rozdělení nebo zániku společného státu želí. A myslím si, že ta doba 20 let je podnětem k tomu se zamyslet, zda názory nás, kteří to považovali za chybu i z hlediska geopolitického, se potvrdili, anebo zda další vývoj ukázal, že ten vývoj přinesl nové skutečnosti, s kterými tehdy se nepočítal, nebo jsme nepočítali. Ostatně v té době také vyšla řada publikací, zejména na Slovensku, které dokládaly, jak to byla zejména iniciativa slovenských ústavních orgánů, aby k tomuto zániku Československa došlo. I myslím, to studium těch dokumentů může být z hlediska určitého směřování federalizaci Evropské unie zajímavé. Evropská unie, do které s nadějemi vstupovají oba národy, obě republiky, se tedy dynamicky vyvíjela. Již při vytváření české státnosti se ukázalo, že nelze vstoupit znovu do téže řeky a nelze obnovit všechny principy, na kterých byla společná československá státnost založena. Česká republika na rozdíl od Slovenska se svou ústavou tradicím československé státnosti výslovně přihlásila. Vyjádřila to i ve svých státních symbolech, například v vlajce a v některých státních svátcích, které převzala do svého právního řádu z dob společného státu. Proces rozvoje a sílící integrace Evropské unie, který probíhal již v době přístupových rozhovorů ve vztahu k oběma republikám, kladl otázku, zda principy rovnosti založené na zásadě jednomyslnosti při rozhodování budou i nadále respektovány. Při jiné příležitosti jsem upozorňoval na to, že již před lety v souvislosti s tvorbou orgánu Evropské banky její představitelé zpochybňovali, že může být v budoucnosti zachováno rovné zastoupení všech států při tvorbě vůle těchto orgánů. V přístupovém procesu se s velkou nerovností vnímali otázky některých českých politiků a teoretiků, zda vstup České republiky do Evropské unie je nevratný, nebo zda Česká republika bude nadále disponovat pravomocemi vyplývajícími ze suverenity a určité pravomoci nejen předávat, ale také přebírat svět. Odpověď na tuto otázku přinesla Lisabonská smlouva, která dala za pravdu těm, kteří zdůrazňovali, že suverenita nespočívá v určitém množství pravomocí, ale v právu suverénně disponovat se svrchovanými pravomocemi podle rozhodnutí suveréna, tedy lidu každého státu. Ústavní soud se k této problematice vyjádřil při řešení tzv. Cukerných kvót. Podobné stanovisko o právu státu disponovat se svou svrchovaností v Evropské unii zaujal v Německu také spolkový ústavní soud. Problémy nastaly také z hlediska vnitřní stránky suverenity, tedy kde je suverén v České republice a jak se tato skutečnost odráží v struktuře a způsob rozhodování Evropské unie. Některé orgány státu si osvojovali pravomoci suveréna, ačkoliv zdroje veškeré moci dostávají jen některý občan. V Parlamentní republice je představován
v reprezentativní demokracii parlamentem, tedy oběma komorami, nebo přímo účastí lidu. Ústavní soudci v souvislosti se zrušením ústavního zákona o zkrácení volebního období poslanecké sněmovny přisvojil pravomoci suveréna tím, že znemožní lidu volit svou reprezentaci podle rozhodnutí přijatého parlamenta. Ohrozilo to politickou stabilitu a jistotu ústavního práva v státě a vyvolalo značné spory uvnitř ústavního soudu i mezi politiky a teoretiky. Důsledky, které toto rozhodnutí přineslo do právního vědomí a politických poměrů, se projevují v ústavním životě i v politické praxi dosud. Na některé otázky jsem upozorňoval i v souvislosti se statí kardinované životním jubileu Jana Musila, soudce ústavního soudu, který vyjádřil své odlišné stanovisko. Na změny, které přinesla Lisabonská smlouva z hlediska státovědeckých a ústavně právních a demokratického deficitu, upozorňuje například Michal Tomášek ve statí příspěvek Lisabonské smlouvy ke zmírnění demokratického deficitu v Evropské unii v monotematickém čísle Univerzitáty z Karoliny. Připomněl Pilsenovy úvahy o nadstátu z roku 1925 a spor o to, zda Evropská unie je spolkem státu, spolkovým státem nebo útvarem sui generis již po Maastrichtské smlouvě. Také další etapu ve vývoji suverenity a problému demokratického deficitu Evropské unie přinesl tzv. Fiskální pakt. Prezident České republiky Václav Klaus byl kritizován, že neratifikoval rozhodnutí Evropské rady ze 25.3.11, kterým se mění článek 136 smlouvy o fungování EU, pokud je o mechanismus stability pro členské státy, jejichž měnou je euro, ačkoliv bylo toto rozhodnutí schváleno dvěma komorami parlamentu. Na takový vývoj Evropské unie reaguje článek Vojtěcha Winga Finanční krize a návrat suveréna, několik myšlenek ke státoprávnímu kontextu fiskálního paktu. Autor připomněl teoretické práce německých autorů z 20. a 30. let, sociálního demokrata Hellera a pravicově, respektive nacisticky orientovaného Schmidta, věnované vymezení suverénu. Oba z protihlady politických táborů tvrdili, že suverén může prolomit pozitivní právo a rozhodnout v zájmu zachování vyššího celku bez zřetele na toto právo. Velik uvádí, že toto prolomení pozitivního práva Evropské unie se projevuje v současné době jak v proklamacích, tak i v aktech Evropské unie. Představitelé Evropské unie zdůrazňují, že tam, kde chybí vůle evropských států řešit krizi, ke které dochází, tam v zájmu vyšší hodnot, tedy zachování Evropské unie, eura a dalších pilířů evropské integrace, je legitimní hledat cesty, které přesahují smluvní vztahy, na nichž je Evropská unie založena. Odparlamentarizuje se tak způsob rozhodování evropských orgánů a místo parlamentu rozhodují akty prezidentů, premiérů a ministrů financí. Parlamentům se v záležitosti těchto proklamovaných vyšších zájmů předkládají dodatečně na vědu. Tomášem zmíněný deficit demokratické legitimity, řešený v souvislosti s Lisabonskou smlouvou, dostává fiskální smlouvou nový rozměr prospěch nadstátního suveréna, takzvaného, který se neváže platným právem Evropské unie. Problém ovšem spočívá v tom, a to bych chtěl zdůraznit, že suverenita je nejvyšší moc a byla vždy spojena se státem, jehož moc v demokratickém uspořádání byla legitimována vůli lidu. Potvrzovala to také referenda v některých státech o dalších cestách integrace,
vycházející z pochybnosti v tak závažných otázkách suverenity, může rozhodovat jen parlament a nepřísluší to přímo jim. Kdo legitimuje suverenitu nadstátního subjektu, pokud jeho rozhodování se vymklo z limitu stanovených lidem jednotlivých států smlouvami o přenesení suverenity? Jde o návrat suverenek, se v nás ostatní uvádí nově tomu naopak. Jde spíše o popření pojetí demokratického suveréna, jeho odmítnutí, neboť tradičnímu a přirozenému suverénu se odnímá nejvyšší moc. Je tedy pravdivá premisa, že vyšším zájmem oprávňujícím porušování pozitivního práva Evropské unie je zájem Evropské unie, nebo je nejvyšším zájmem zachování demokracie v národních státech, a tedy také v Evropské unii, v níž lid o svých podstatných záležitostech rozhoduje v poslední instanci. Národní státy zatím nedisponují prostředky donucení, které Evropská unie dosud nemá, armáda, policie a nemá ani pravomoci, jimiž by se vojenská policejní intervence do vnitřních států ospravedlňovala. Získává však pravomoci ekonomického nátlaku, jemuž se občané a někdy také parlamenty dotčených států brání. Vývoj Evropské unie a jejich členských států staví tedy znovu do popředí vnitřní a vnější stránku suverenity a klade nové otázky ohledně změn ústavy České republiky. Většinou se obyčejně přijímá tvrzení, že je třeba zpřesnit pravomoci hlavy státu, která nepochybně v těchto aktech má významnou roli. Ještě třeba určit také ve vztahu k EU, čím jsou limitovány pravomoci dalších ústavních orgánů, tedy předsedy vlády, vlády a jiných orgánů výkonné moci nebo parlamentu. Již méně se připouští, že je třeba vymezit ústavou takové přesné limity u všech dalších ústavních orgánů, především ústavního soudu a dalších soudů nebo České národní banky. Pokračující průběh integrace Evropské unie nemůže Česká republika sama ovlivnit. Při změnách ústavy je třeba vzít v úvahu, jakým způsobem se v souvislosti s principem suverenity uskutečňuje v současné době právně i fakticky integrace Evropské unie. Z toho hlediska je vhodné posuzovat i dosavadní formulace a další změny ústavy České republiky. Ústavní zákon, který upravil především přímou volbu prezidenta republiky, přinesl řadu dalších ústavních změn, jejich důsledky a vzájemné vazby nejsou teoreticky ještě dostatečně objasněny. Novela ústavy nepochybně výrazně zasáhla do ústavní odpovědnosti prezidenta republiky. Vedle ústavního deliktu velezrady jeho skutkovou podstatou nezměnila, ale vyjádřila ji přímo v ústavě jako nejzávažnějšího provinění proti zájmu republiky, tedy činí proti hodnotám, které má hlava státu především střežit jako svrchovanost, celistvost a demokratický řád republiky. Nově zavedla i další ústavní delikt, jejím hrubé porušení ústavy nebo jiné součásti ústavního pořádku. Skutková podstata velezrady jako činnost rady nejvyššího stupně, jehož pachatel může být jen hlava státu z hlediska historického kontextu, by neměla vyvolávat spory, přesto ji vyvolává. Naproti tomu nově zavedený delikt je velmi neurčitý a může se stát, že je snadno zneužitelný k šikaně prezidenta republiky, který by chtěl hodnoty uvedené ve svém ústavním slibu obsahující brzdící funkci ve stavu parlamentu a dalším ústavním orgánům vykonávat v rozporu s představami senátu, který ho může žalovat. Ústava však takovému to nebezpečí plynoucímu z kaučukové skutkové podstaty tohoto nově zavedeného deliktu chce čelit tím, že senát může takovou žalobu podat jen se souhlasem poslanecké sněmovny. Arbitrem pak má být ústavní soud. Roli senátu oslabila tím, že poslanecká sněmovna může
такого же бы замажить свою личность и дальше в 3 месяца. Затем, что в предыдущем уставе управы платной 8.3.13 преспомняно еднозначно формулировано судкову подстату уставного реликту в законе уставного суду, сенат реагирует свою волю по расширяющей интерпретации, займенно пойму демократического жаду, нове заведенной процессной překážky до опачным směrem. Proces další integrace Evropské unie klade ještě zásadnější otázky pro potřebu ústavní změn. Mají se prohlubovat spíše principy parlamentní republiky nebo zájmy české státnosti a českého národa by byla prospěšnější prezidentská republika. Takové podstatné změny však vyžadují zásadnější diskuzi a nové vymezení odpovědnosti všech ústavních orgánů. Bez odpovědnosti státních orgánů vůči suverénu není demokracie, ale vytváří se prostor pro své voli v oblasti politické i právní. V tom spočívají význam kontrasignace rozhodnutí ústavně odpovědného prezidenta republiky. Bylo by třeba asi znovu posoudit, zda některá ustanovení, která nyní má prezident republiky bez kontrasignace, jako například milosti nebo jmenování členů Bankovní rady, by neměly být převedeny do kontrasignovaných ustanovení. Také koncepce nezávislých a nikomu neodpovědných státních orgánů je neslučitelná s demokratickým právním státem. V minulosti jsem také na to upozorňoval v souvislosti s tím z předchozích výročí ústavy. Přímá volba státu vnesla nový prvek do tradiční podoby parlamentní republiky a českého ústavního systému, který se dosud výrazně inspiroval ústavní z listinou z roku 1920. Postupné opouštění této tradice a inspiračních zdrojů pro interpretaci institutů a vztahů obdobných ústavní listině z roku 20 otevírají otázku, zda jde o počátek dalších zásadních změn v ústavním systému České republiky, nebo se další vývoj bude inspirovat spíše příkladem rakouským a český stát zůstane parlamentní republikou. Nehledě na výsledek řešení tohoto problému by bylo třeba aktuálně reagovat na některé další jevy, které se vztahují k demokratické legitimitě moci v České republice a odpovědnosti orgánů v ústavně zakotvených. Poměrně značný ohlas budili na jeho vyšlé škody způsobené v minulosti činností orgánů České národní banky při minulou manipulaci se zlatými rezervami, respektive zlatým pokladem České republiky. Upozornil na to ve dvojvydání vydané knižce Stanislav Mopel. Podle nově publikované analýzy Mezinárodního měnového fondu se vymyká Česká republika svým hospodařením se zlatem od většiny států tím, že soustavně snižuje své zlaté rezervy a stále se zmenšuje velikost zlatého pokladu. Je již výrazně menší než na Slovensku. Podle této zprávy podala Česká národní banka jen v září 97 25 tun zlata a v roce 98 31 tun zlata. Koncem roku 2012 měla Česká republika již 11,5 tun zlata. Naproti tomu největší a stále zvyšující se zlaté rezervy mají Spojené státy a Německo. Existence dostatečných zlatých rezerv se tradičně vnímá jako záruka suverenity a solidnosti státu. Západní velmoci odmítali při vleklých jednáních vydat po válce Československu část jeho zlatého pokladu právě s odkazem na to, že v socialistické éře by bylo plně suverénní. Někteří ekonomové, myslím, že i přítomný kolega Kohout v současnosti tvrdí, že v minulosti byla ztráta zlatých rezerv vždy známkou úplné ztráty suverenity. I v současné ekonomické krizi má Itálie značné zlaté rezervy 2452 tun a zatím je neprodává.
více než Česká republika má v zlatých rezervách Kypr 13,9 tun a teprve v současné krizi uvažuje o jeho prodeji. Vedle některých ekonomických ztrát v důsledku špatného odhadu trendu cen zlata a špatného hospodaření ukazuje na neodpovědnost České národní banky vůči budoucnosti a dalším generacím. Ústava, která to připouští, trpí zřejmě v tomto směru závažným nedostatkem. Absence účinné kontroly a odpovědnosti ve vztahu k demokraticky zvoleným orgánům je neospravedlnitelná také z aspektů politických státoprávních a ústavnoprávních. Získávání a velikost zlatého pokladu je výsledkem obrovského úsilí a obětí příslušníků mnoha generací. Od vzniku Československa v období vlastnického přepětí se uskutečňovaly také sbírky na zlatý poklad republiky, aby byla zajištěna ekonomická stabilita České republiky a posílena její suverenita. Naposledy se taková sbírka uskutečňovala v roce 68. Sotva lze ospravedlnit finanční transakce se zlatem, které darující věnovaly zajištění finanční stability státu a posílení jeho suverenity, aniž by o tom dárci, tedy občany České republiky, byli žádní informováni a vyjádřili s tím souhlas. Zlato bylo občany určeno k jinému účelu, že Česká národní banka použila. Stát, který takové neodpovědné hospodaření starým občanům připouští, se co to může označit za demokratický právní stát, který respektuje dobré mravy a může očekávat od občanů, že mu příště v době kritických situací obětují svůj majetek a životy. Jakou odpovědnost politickou i právní ti, kteří takové hospodaření s majetkovým morálním dědictvím předchozích generací motivovaných vlastenectvím a důvěru občanů v český zástav ponesou. Nepochybně by to bylo by také důvodem k ústavním změnám z hlediska imperativu odpovědnosti politické i právní vůči suverénovi. Z toho hlediska se domnívám, že by takové pak hospodaření České národní banky by mělo být vyjádřeno v podávání zpráv a veřejnosti. Děkuji za pozornost.